V zasedací síni městského úřadu se sešli patroni projektu Kralupy čisté město na slavnostním vyhodnocení letošní soutěže patronů. Ekologické centrum chce prostřednictvím projektu Kralupy čisté město podnítit děti, mládež i dospělé k větší všímavosti a péči o místo, kde žijeme, a samozřejmě také k ochraně přírody a životního prostředí. Soutěžící přišel pozdravit i senátor a kralupský starosta Petr Holeček. Já jsem rád, že vy, kteří tady sedíte a kteří budete budoucími dospělými obyvateli města, tak jste se zúčastnili této soutěže a slyšel jsem, že jste si vybrali i určité lokality, protože když Kralupy se stávají opravdu městem zeleným a lidé, kteří sem jezdí, tak říkají, třeba před 20 lety jsme tady byli, ale tolik zeleně a tolik na jaře kvetoucích květin a vysazelých vzrostlých stromů, to tady prostě v Kralupech nikdy nebylo. A já jsem za to rád, protože Kralupům se vždycky říkalo, že to je město chemie. Nejprve se představili děti z lesní školky Kulíšek, které mají patronát nad lesem v Minicích pod Hradištěm. Bylo vidět, že děti, které tráví hodně času v lese, mají velmi hezký vztah k přírodě, znají mnoho stromů, rostlin i živočichů a pod vedením svých lektorek se snaží podle svých sil i pomáhat přírodě, výsadbou dřevin, udržováním čistoty v lese a podobně. Výbornou práci předvedly také děti z družiny základní školy generála Klapálka pod vedením paní De Castelové. Porota obdivovala krásný herbář i výtvarné stvárnění živočichů žijících v parku Velvarka, který je lokalitou těchto patronů. Pak již následovaly prezentace starších školáků, kteří se do soutěže zapojili. My jsme mapovali vlastně Husův park a byli jsme rozdělený do skupinek a zkoumali jsme ho vlastně po 6 úsecích a vlastně mapovali jsme tam, kolik je tam stromů, jaký živočichové obývají ten park a vlastně jsme navrhovali, co by se na tom parku mohlo zlepšit. Lavičky a odpadkové koše nejsou v dobrém stavu, ale je zde naopak vysázeno hodně krásných stromů, jako například lípa srdčitá nebo jílovec radel. Soutěž patronů nebyla vůbec jednoduchá a navíc byla časově náročná. Přesto se u kolu zhostilo 5 patronů z celkových 8 zapojených kolektivů. Celá soutěž se mi velice líbila i všem mým dětem, které mě vlastně doprovázely do soutěže patronů města. Téma, které vlastně jsme prezentovali, Kralupy čisté město, mě velice překvapilo, že ať jsou to předškoláci či školní děti, tak velmi hezky se zhostili celého úkolu, který vlastně vyhlásilo Ekocentrum Kralupy. Úkolem soutěžících bylo mimo jiné zmapovat svoji lokalitu, zdokumentovat výskyt zeleně a živočichů a také navrhnout vylepšení místa. Naše lokalita byl park u dřeváků, nacházející se kousek od školy, základní školy Václava Havla. Naše třída tam ten park hodněkrát procházela, děti to využívají jakožto školní objekt, kde chodí na přírodovědu, na zeměpis, učí se s buzolama, GPSkama. Zlepšení tam byly ohledně dřeváku, ten se snažili předělat na kavárnu a galerii, která by byla využívána jak všema školama vlastně v Kralupech, tak i klidně okolí. Pak zlepšení ohledně košů, kterých je tam málo, a laviček, které jsou vlastně jenom v okolí hřišť. Práci žáků hodnotila několika členná porota. Některé návrhy žáků na vylepšení lokality zaujaly všechny přítomné. My si sami z toho vezmeme příklad, co bychom v tom městě měli zlepšit, kde bychom měli udělat lavičky, kde bychom měli dát asi víc odpadkových košů, a budeme to prezentovat i na nějakém společném fóru, i když odbor životního prostředí nemá toto všechno na starost. Ale je to záležitosti města, město se tím může popasovat a mělo by se tím popasovat a poslouchat i názory občanů města, kterými už vy jako byť žáci jste. Takovéto návrhy jsou vždycky velmi cenné. Zarazilo mě, a ani sám to nevnímám, protože mám na starost městskou zeleň, nebo náš odbor má na starost městskou zeleň, ale jak vyplynulo tady z diskuzí, je nedostatek laviček, odpočinkových zón. Takže toto téma samozřejmě na nějakým širším fóru bude přeneseno na pracovnice města. Zarazilo mě i, jak děti vnímají nedostatek odpadkových košů. Naopak jsme si vyjasnili
problém s psími exkrementy, že v podvědomí dětí i lidí obecně je zafixováno, že psí exkrementy patří pouze do košů k tomu určeny, a ono tomu tak není. Psí exkrementy se mohou házet do komunálního odpadu naprosto běžně, tudíž i do běžných košů, takže takováto diskuze i s těma dětmi je velmi vítaná, myslím si, že i velmi potřebná. Návrhy, které tady padly vlastně od žáků základních škol či předškoláků, byly, myslím, k zamyšlení, a jsou i z praktického hlediska velmi zajímavé. Tak jsem sama zvědavá, kolik z toho se teda uskuteční během třeba pár let v našem krásném městě.